dovolte mi, abych tady za naše komentátorské stanoviště vás přivítal na 15. ročníku Model Air Show leteckého modelářského klubu Halenkovice. Jak jsem říkal, je to takový téměř polojubilejní 15. ročník. V roce 2001 tady na Halenkovicích vznikl kroužek mladých. Na startu je připraven Martin Berg se svým strojem Letov Eš 231. Pro pravidelné návštěvníky této akce to není novinka, tento stroj se nám tady představil už v minulém roce a Martin prokázal. Nádherného modelu, který odkazuje na krásné doby letectví a doby, kdy československý letecký průmysl ve světě znamenal hodně. Tento stroj je stíhacím letounem, který byl zařazen armádě Československé republiky, ale posléze byl nahrazen stíhacími letouny Avia. Vojenská kariéra tohoto letounu ovšem neskončila. Po jeho uzemnění byly stroje tohoto typu zabaleny a odeslány do Španělska, kde se zúčastnili války republikánů proti fašistům Frankovým. Martin s tímto strojem provádí základní letecké obraty a ukazuje vám ladnost tohoto stroje. Stroj je opatřen kamufláží v klasickém meziválečném provedení. Byly původně stříbrné, Martin si kvůli lepším vzhledovým parametrům. Tyto stroje byly takovýmto způsobem zbarveny od začátku 20. let až do období mobilizace. Na trupu vidíme číslo a plukovní znak, který jasně identifikoval původ letounů. Letadla, které létaly v Čechách, měly na obdélníku v různých barvách provedeného lva. Letouny provozované na Moravě měly moravskou orlici. Tento stroj, nebo předloha tohoto stroje, byla dislokována v Olomouci. Slovenské stroje měly na svých obdélnících dvojramený kříž, známý dodnes ze slovenské národní vlajky. Klidný průběh letu. Umožňuje nádherně si prohlédnout konstrukci tohoto krásného letounu. Vytvořit realistické fotografie naproti pozadí kopce Maková. Martin provádí krásný místní průlet, který je následován ladnou levou zatáčkou. Počasí prozatím ideální, věřme, že nám to vydrží do konce této akce. Model má rozpětí 2450 mm, délka je 1870 mm. Hmotnost 12 kg. Je to elektrikou poháněný stroj, motor Turnigy, měřítko 1:4,1. Konci.
že fotografové poslední příležitost tohoto ukázkového letu, ale věříme tomu, že se s Martinem ještě setkáme v finále. Děkujeme Martinovi za nádhernou letovou ukázku, kterou otevřel 15-letní model Airshow. Potlesk si opravdu zaslouží. Jak za letovou ukázku, tak za provedení svého stroje. Tak, dámy a pánové, já bych měl pro vás jeden vzkaz.